nenechte si ujít v České televizi. Jela jsem kvůli tloušťce. Šikana, flek. Přílišná hubenost. Body shaming a předsudky zraňují. Na základce, tak tam pořád jsem poslouchala, jak jsem vychrtlá. Příběhy lidí, kteří se rozhodli promluvit. Učitelé mi říkali, musíš zhubnout. No jedla jsem v toaletní papír. A vlastně se stanete vězněm ve vlastní hlavě. Premiéra dokumentu Tělo v mé hlavě. Co ti pomohlo jít dál? 24. září na ČT2. Tvorba hudebních klasiků nachází inspiraci ve folkloru dodnes. Přijďte si poslechnout, jak se šéf-dirigent rozhlasových symfoniků inspiruje písněmi z moravskoslovenského pomezí v podání kapely Čarotaj. Překvapivé harmonie, krásné melodie i texty v podání dvou ženských hlasů, fagotu, bas, klarinetu a violončela při setkání s Petrem Popelkou u klavíru. Studio 1 v budově Českého rozhlasu v Praze 8. října. sočr.rozhlas.cz. Radiožurnál 14 hodin. Právě má pro vás Vojtěch Tomášek. Na Jesenicku spadlo kvůli povodním několik domů. V Bohumíně stále stoupá hladina řeky Odry. Vláda je podle premiéra připravená poskytnout finanční pomoc lidem, které postihla povodeň. Dálnice D1 je u Ostravy a Bohumína nadále zaplavená. Odpoledne ještě může pršet, od východu ale bude srážek postupně ubývat. Ustávat má taky velmi silný vítr. Teploty nejčastěji 9 až 14 stupňů. Radiožurnál, zprávy. Víme, co se děje. Tisíce lidí už museli kvůli povodním opustit své domy.